Sejpalo, představím rozhodčí. Ostatní plemena, kterých je tentokrát mnohem více, bude posuzovat inženýrka Darina Mervová. A dále spolupracovat bude paní inženýrka Poláková a pan Lukáš Jísek. Pracovat budou tady v tom... Tady... Pavlíková, dobře, no. V tom prvním altánu. V druhém altánu budou oháři, posuzovat bude pan František Kaplán a pracovat s ním budou na pracovišti pan Josef Skočný a pan Pavel Kaplán. Po celou dobu bude zajišťovat veterinární dohled pan doktor Josef Zíma. Prosím trubače, aby zahájili náš dnešní jarní schod ohařů a ostatních plemen. Děkuji. Zůstaň.
Ukaž tu obludu. No, to musí přijít vnučka, aby ho uklidnila. Pán to nedokáže. No, budu mít akorát ty blbý. Jenom ty blbý, no. Jenom ty blbý. Ty hladový, ty hladový. Vyděná byla. Jak to měl hnědý a různý takový. Ani jsem ho tady neviděl. Dávra. Ahoj. Šel na dvůr, tak se jim musel podívat do huby. Tak je hodný. Vůbec si to nenechá otevřit. Ještě by tě kurva kousel. Ne, vy si to budete pak kouknout. Neboj se. Ukaž. Víš co? Pomalu. Pomalu. Pomalu.
Trochu dobíš jel z okusu, tak, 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 tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Zatížku v tom pohybu má lehce zpíhavý. Postavu na stranu. Ne, no tak já ti říkám, že bych jel na veštavu, že prostě v tom pohybu, že zadek je dobrý, ale tady prostě v tom pohybu, jako v tom pohybu, že lehce zpíhává prostě v těch končetinách. Kolik říkal? Ale já vím, kolik kleška? Šedesát, no. Přesně. Co říká 64? 60, ne? Jo, 64, to myslel. Ne, já myslím, že říká 64, já říkám 60. No tohle je naučený pes na prohlížení. Víš, tak když je to hezky, Franč. Konečně pes, který je připravený na svět. Že se mu někdo hrabe v hubě. Pardon, Pane Moravec, už jste toho psa sem. Co mám udělat? Nic, dobrý, už nic. Postav se. To je z divišky? To je z divišky? Ne. Kluci, tvařte se moudře, jako jo. Dost.
poslouchej, když si půjdeš na veštavu, tak tě pošlej domů. Jo, tohle prostě musí být na tyhle věci nějakým způsobem připravený, aby na sebe nechal šláhnout, aby se nechal skontrolovat zuby, aby se nechal pohledit. Tady to není, tady to je o psychice. To je úplně nervní, úplně... Ten má koule tutově, ten už má děti, vole. To je ten proutník. Vypadá to slušně, Pepi. Já vím, ale já si nesmím řečit. To je ona chce nejdřív letos se z ní výstavy sami. Pán je prostě, ale prostě.